Cesta je prach a štěrk a udusa se hlína a štěrk kreslí rozum. Sekera je za 2 zlatý a to půlko za $1. Jaký je tvůj nejoblíbenější Calamity mod? Boss. Anahita a Leviathan. A jo. Já jsem ještě zjistil, že když jsi hodně blízko, tak range zbraně dávají větší damage. Viděl jsi to? To je normálně v Calamity. No, viděl jsem to. Ne, dobře ty. Viděl. Ty vole, ty tam koťáš. Ty to slyšíš? Jakže se... Slyším to. Jakže se dělá ta věc. Jo, já Pár už. torch, dirt a jo. Tady nějak hodně enemy. Nějak hodně. Tady hroznou slimeů. Tak 30. No, já tam do tebe budu prosím. Pomoc! Oni to spawnou. Tady Skeletron na ruce má jen. Pokračuj. Jmenuje se... Jmenuje se... Ti slimeové mluví. Ale se nad nimi objevuje text, oni se mnou mluví. A z toho slima se stali ptáci. Oboge, to je dobrý. Hej. Nebuď. Nebuď to. To kope, ty vole. Prava. Proč tady díra? Tady v zemi. To je debil, proč to udělal? Ty vole, zase lumberjack. To jsi udělal ty? Ne, to tady bylo, já jsem se v tom spawnul. Já jdu doprava. Já zase dívám tu veverku. Nemám víc. Hlavně, aby byly od sebe, Karlo. Ok, jdu postavit 49 domečků. Rusové jsou v Berlíně a u Wiedersehen já zmizím v cizině. Adolf a Eva už jsou ve hlíně, já budu v Argentíně. Všichni jsou v Argentíně, Buenos Aires já tam taky jdu. Hovězí dám si na víně, až budu v Argentíně. Je tu doktor Mengele, pokusy dělal veselé, teď ve vlnách plave silíně, u moře v Argentíně. Jo, já to, no, jako, Tady je jak prase. se dostane s ním? Lukáš Piggy, Hafo Piggy. 32 000 damage! Stál. Jak jsi to udělal? Já nevím. Jak to, že jsi mu bral 32 000 damage? Zase jenom na Jak? Ty mi nic ty mi nic neubíráš. Ty to dělaj. Já tě nemůžu zabít. Proč se furt healuješ?
Šiška. Rád, že nemám svoji zbran na dálku. Jo, protože hraješ jako mimo. Vidíš tu stylist? Ona sedí v zemi. Na čem sedí? Kdo? Tady ta. Na židli. Ne. Sedí normálně. Nesedí. Sedí na židli. Ona sedí na tom, na prdeli, na zemi sedí. Kam mluvíš? Tady ta s růžovými vlasama. Siana. Jo, Ksiana. No, hej. Pojďme červený ruce. Na to máš 400. Proč ale dneska naše doby? Já jsem se nepočítám kdyby. You are my sunshine.